Tak zatleskáš ke mně? Oni takhle couvali další ten ruce před sebe, aby viděli, že tu mám něco v ráně mě. Nebo na to vždycky se do jizmě, to víš? Tak na mě říct zatleská, dáš jist ke mně? Jo? Zatleská ke mně. Tak ty to kaši. To si jsou to nejde ve mně. Tak, no dobře, to říká ke mně. Zůstaň. Tak, pojď to tam. Teď na čeně zavolej. Apo? Apo. A ty mi přichází zavolej ke mně. Pořádně, zatleskej. Tak to bylo krásný, že jo?